jaro, evidentně, úplně nádherně, asi 15 stupňů, typuju. Jo, a my máme bundy. Já mám bundu, ale jarní, já jsem v pohodě. Ty jsi docela přebře oblečený. Jdeme na pochůzky pro hry. Taková oblíbená činnost. Nejdřív X-Zone, pak Jercečko. Pak ještě musíme do Hornbachu a do Globusu. Dnešní loot. Podařilo se nám teda vyzvednout nakonec na Monster Huntera, protože v Jercečku už měli zařízení, než jsme se tam dostali. Je tam Amiibo, jsou tam samolepky, pin a samozřejmě hra. Škoda toho steelbooku, to mě furt mrzí, ale nějak to budu muset vymyslet. Letos jsme si pořídili truhlíky, který máme v plánu zatarasit za okna a uvidíme, jak to dopadne. Co, Luky, věříš tomu? Pátek večer je čas na drink. Konečně využijem toho Jamesona ze St. Patrick's Day. A dnešní večeře bude na ruský způsob, protože Honza ještě prej nikdy neměl kaviár. Tak jsme jediný teda, co jsme našli v Globusu, začínáme černým, protože ten si myslím, že je víc strávitelný pro lidi, co to ještě neznají. Takže, hele! To je málo, ne? To je... No teď to je kaviár, to je... To je modrý, to není černý. Němi, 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 že to vrací do dětství, ale to jsem měla po kilech. Kdo to tady přišel? Kdo to tady cítí kaviárek? To je celá to ta tubana. Ne, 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 ještě celá ne. Pojď. Večeře mého dětství, mládí. Vem si jeden a pěkně se zakousni. To je fajn. To, no, to je slaný, ano. Moc másla, nevím, ne. Moc másla. Já jsem si myslela, že když jí dám pořádnou tu, takže to bude víc chutnat. Ale Kiska, to tady potom číhá teda. Kisko, je to ti voní? Tady to tady hledáš? Tak si mi to hezky hádí potom. Kouří to do krku. No, tak nechce to? Jsme byli na Pokémonech kolem Flory a teďka jsme se tady zastavili na korejský smažený kuře, který se dá jíst takhle hezky. No tohle nějak rozdělá. Nějaká teďka přijde nakladala. Jo, mě to taky přišlo jak nějaká brambora spíš. Tohle. Jo, ne, počkej, ty mluvíš o tomhle. Mhm. To kuře mi přišlo jak nějaká brambora. Ne, to je mají kuřátko. Ale ne teda pikantní, jak jsem myslela. Každopádně kuře je dobré. Ale ještě lepší je ta řetkev, co tam k tomu dali kyselosladkou. Začíná fakt poprchávat. Měli bychom si rychle zbalit. Tohle miluju. Ty si studuju pravidla. A tady už se hraje, co, Juki? Escape je docela otravná, ale uklidnila se v krabici, tak je to fajn. Pokračujeme evidentně v ruském týdnu, protože dneska na snídaní budou bliny, což je v podstatě lívanec, ale s pohankou moukou, takže se do toho pustíme. Tady to musím nechat ohřát, to je 300 ml mlíka. Do toho dám žíci tady sušeného droždí a žíci cukru a nechám to vzejít trošku. 100 gramů hladké pšeniční mouky, 102 gramů, ok, jsem tam dala pohankový mouky a teďka špetka soli. Žíce droždí, lžička cukru, hezky zamíchat, možná něčím jiným než tím, ale proč ne? Se dělá líná varianta bílku šlehaného. Do mouční směsi jsem ještě hodila teda žloutek, teďka tam přiliju to mlíko s kváskem. Pojď, baby. Vždycky to zamíchám a na závěr do toho přidáme našlehaný bílek. Práce přesně. Takhle vypadá ta promíchaná směs muk, mlíka, vejce, žloutku teda zatím. Je to takové tuší trošku a trochu to bublá samozřejmě. Teď tomu přimíchám jemně ten bílek našlehaný. No a teďka přikryt utěrkou a nechat čtvrtočky, cca možná 20 minut kynout. Hoho, těsto pěkně vybyhlo. Teďka rozřívám olej a budu to smažit jako klasický lívance. První várka se nikdy nepodaří, takže na to nebudu úplně hledět. Chci říct, že ani první várka nedopadla zle, takže dobrý, fungujeme. Tady se smaží už druhá a tady vedle si připravenou náplň, tohle je uzemná makrela, budu to kombinovat se zakysenou smetanou, to bude jedna várka, druhá bude zakysená smetana a zbytek kaviáru. Tady mám teda maso z půlky uzený makrely, přidám k tomu cca 2-3 lžíce zakysený smetany a promíchám to. Teď bude, přátelé, finální touch. Tohle je teda rozmixovaná makrela, 3 lžíce zakysený smetany a trocha soli. Ještě budu potřebovat zakysanku, na kterou budu klást teda kaviár, to bude druhý typ.
A ještě k té teda makrele budu tady dávat trošku na ten pokrájený okurky. A všechno to tálka se bude zdobit ještě koprem, protože kopr rovná se ruská kuchyně. Takže jdu chystat, jdu to finálovat. To nevypadá špatně. Takhle to bylo dobrý. Okay. Dnešní celodenní projekt. Nainstaluj zábranu na květináče. Budem doufat pevně, že to nestačí dolů někomu na hlavu. A stejně teďka ty květináče musíme dát dovnitř, nechat tam vypěstovat nejdřív ten základ a pak až to můžeme dát za okno, lásko. A tak ty květináče se nebudou šidí. Ne, takže tě nevymění. Takhle už hraje asi hodinu. Jak teďka byl ten přesun času, tak jsem úplně rozhozená, prohozená, mimo, jsou 2 hodiny ráno. Já jsem to točila v Final Fantasy 7, strašně dlouhý let's play, doufám, že se mi ho podaří sestřihat a dát dokupy, protože jestli bude další fail, tak budu úplně demotivovaná na nejvyšší úrovni. Tady si hladím kočičku, jenom kdyby vás to udivovalo, co tady za prvé vrní a co tady si tak jako nahladím mimo záběr. A hlid jsem se celá od chlupu. Každopádně musím říct, že poslední týden, vlastně celkově ten březen, jak jsme zase pod pokličkou v lockdownu, mám co dělat, abych v sobě našla jakoukoliv motivaci na cokoliv. Mám pocit, že i točím míň teďka na ty vlogy. To zjistím potom zase, když to budu stříhat jednou, ale vůbec jsem skoro nestříhala. Minimum videí vydávala, minimum streamů. Nevím, jak to teda dopadá třeba na vás. Na jednu stranu můžeme být rádi, že se nás to s Honzou zase tak extra nedotklo. Na druhou stranu, já jsem tak doufala, že na Velikonoce pojedu domů. Fakt jsem si to říkala, když nás březnu zavírali, jakože nebudeme moc mezi okresama, to už od března udělali ten lockdown, jakože to pomůže číslům, blablabla, tak jsem říkala, jo, to bude vycházet, že aspoň ty Velikonoce, snad nás rozvolní, snad se to sklidní. Aspoň jakože rodinu, že bych viděla po dlouhý době. Tak jsem z toho smutná. Jak to zvládáte všichni ostatní? Asi taky nějak zvlášť, co? Já myslím, že to dopadá na každýho. Já tu kočku zabiju. Fakt, že jo. Teďka pláču, protože se na ní začala ječet, protože to, že to rozkousala a ještě schodila hrnek. Jak se zkazí den, tyjo, pořiďte si kočku. Ne, a tady to naše prdelka. No. A nejhorší je, že prostě ty jo. On se teďka už objednává si pro sebe nový hrnek. Jakého objednáváš? Hlavně to. Ne. Jsme měli párový hrnek, ty bláho. A jeden umřel a teďka hnedka zatím šel i další. Ty boho, to s náma vydrželo celou dobu. A i fakt zabil. Ale si mě to nemění. A či je to? Kiko má prostě takový zlozvyk, no, tak co je to zvíře? Je mi teplo. Já musím slíknout, jo. Bunda je moc. To je strašného národa. Musím se nad nějaký kolo, padem na kole. Chodí pohromadě, už jsem neviděla strašně dlouho. Co? Hlavně mám chuť se sundat ten respirátor už konečně. Tak jsme si počili rekola. A vyrazili jsme kolem Vltavy u Troji. A je to teda paráda. S tím se fajn, ale tady svět ještě vypadá jako v pořádku. Nevidíte tady někoho pořádně v roušce, všichni jsou na bruslích, koloběžkách, kolech. Takový letní trošku feel. Teď si dáme oběd. Vydáme Dčko. To je boží. To je boží. Chce by to bylo už za náma všechno. Že jo. Dneska druhý pokus asijskýma knedlíčkama. Tentokrát bude krevetová náplň. Tady ty krevety nechci to rozmrzají, ale asi je budu muset hodit do mikrovlnky. A uděláme to ve velmi lazy edici. Budu potřebovat limetu, hojím potom na závěr na namáčení. Rybí omáčka, zázor máme tak nakládaný, nevadí. Česnek, asi 2-3 sladoušky, jarní cibulku, znovu tady to připravené těsto, koriandr a chili. A fakt, když říkám lazy edice, tak se s tím nebudu srát, všechno hodím do sekáčkového robota a posekám tu náplň a pak to budeme balit, dávat hezky do páry. Dole jsou krevety, tady trošku teda zázvoru nakládanýho, jarní cibulka, koriandr, lžíce cca rybí omáčky, cca lžíce limety, prostě jsem to tak mačkala, odměřovala do kat, to se neřeší úplně. A v neposlední řadě teda chili.
Jo, a 3 stroužky česneku, ale taky menší. A vyndala jsem středy, protože středy i mi dost možná dělají blbě. Takže tak, teďka to jdu celý rozmixovat. Cool. To je tak strašně convenient. V podstatě to jenom rozmrazíte a máte už rovnou předpřipravený tady ty nelepivý asijský těstoviny, který vlastně budu jednoduše jenom plnit a potom to dám hezky na páru. Ká to nádhera. Střed neplníme vodou okraje, navlhčíme a slepíme dle libosti. No nejsou cute. Asi se mi tam už to nevejde, ale přiklopit a cca 10 minut to mělo být ready. Sakr blé, potřebuji to dvoupatrový babusový napařovadlo. Protože takhle to dělám postupně, tím jsme sníst jenom půlku. Tady ta druhá půlka je prázdná. Co to hraje za divný hry, lásko? Jako já chápu, že to je dort, ale... Rozhodla jsem se, že velký unboxing tady té sběratelky Monster Huntera nebude, protože by to bylo asi fakt jenom 5-minutový video. Takže nakonec jenom takhle do vlogu a uvnitř velký, obří amiibo. Tak jako obrovský. Čau! Dále je tam teda tenhle ten pin. To vypadá hodně drsně, jako je shuriken. Z plechu, no. Jsi ještě tyto z plechu. Tady ty krásný samolepky, které nikdy nepoužiju, protože si je nechám. No jako, je tak, to je, jako samolepky jsou taková zvláštní sběratelská, protože to je zaprvé, když to jednou použiješ, tak už to v podstatě nemáš. Ale zase nic jiného. Ježiš, to je rozkošná! Kočička. Na co si to dáme? Kisku máš, kamarádku. To chceš fakt používat, jo? No jako... To ne, jsi... když to je sběratelka, já bych to právě nikdy nepoužíval. Mm-hmm. To jsou docela hezký, no. No, ty samolepky jsou fakt hezký. Ty jo, Rattalos. Josefe! A v neposlední řadě tady další hra. V podstatě zjišťuju, že všechno se snažím teďka pořizovat ve fyzické kopii pro Nintendo. Až na tu jednu hru na začátku, kdy jsme moc nechtěli už čekat, když jsme si zrovna pořídili Switche. Ale od té doby jedu prostě krabice only. Hody, do provody, dejte vejce, malovaný... Pustíš to. Takhle se to nehraje, Yuki, ta hra. Ne, takhle se... Útočná kočička. Tak já si po pomásce. Poslední díl Snowpiercera. Jsem ráda, že jsme ještě nedali kytky ven, protože venku zase sněží. A to je... To je pátýho? Kolikátý je pátýho dubna? Ne, myslím, že sedmýho. Jo, teď tady vysypal se pil. Teď to rozhodně roste, oproti tomu, co jsem s tím začínala. Tady se mi líbí, že přesto, že jsem tu orchidej v podstatě trošku zabila a odstřihla jsem jí původní stonky s kytičkou, tak se tady úplně krásně vynořil novej stonek. Vypadá jak trošku jak nějaký monstrum vodní. A má i poupátka, takže z toho budou kytičky, to bude krásný. A tady ta Aita prostě jede, jí se daří. Až na ten sníh venku, co vůbec teda nevypadá, že je jaro, musím začít aspoň nasazovat ty semínka. Vlastně prohlínu dneska. Jako vypadá to hezky, ale kdo to bude číst? Kdo to bude někam skladovat? K dnešnímu obědu batátová kaše, vinná klobása, taky svý okočičky. A poslední díl Attack on Titan. Dneska udělám svůj oblíbený recept ze Skotska, z Kony. V podstatě je to ne úplně sladký těsto, ale ono se doplňuje smetanou a ovocem a různě. Každopádně udělám nějakou takovou základní variantu, mám podmáslí, který potřebuji spotřebovat, proto jsem si vzpomněla, že bych chtěla dělat z Kony. Nevím, jestli mi to vyjde, protože to je docela zrádný, ale uvidíme. Musíte se s tím pracovat co možná nejrychleji. Jenom tak to tak rychle, ani to nebudu dělat ručně, udělám to fakt jako robotem, nějak rychlo, smíchám dohromady a dám zapíct a uvidíme, co z toho vyleze. Tak mám něco na snídani a na ty jahody, které potřebujeme spotřebovat. 250 gramů hladké mouky, 2 lžičky kypřícího prášku a špetka soli, používám Himalajskou, proto tam jsou taky růžový kousky. Studený ingredience a rychlé zpracování je základ, ne vždycky se to podaří, takže tady mám studený máslo a studený šlehaný podmáslí. 60 gramů másla a rychle to spolu prosykáme, aby se to propojilo trošku, ale ne moc. 175 ml podmáslí. Těsto vypadá momentálně takhle. Tady to jdu teda co možná nejrychleji zpracovat, nepotřebuje to mít žádný jemný zpracování, fakt jenom jako hrubě. A rovnou teda vykrojím skleničkou, protože jsem zjistila, že na žádný kulatý vykrojovátko, i když mám milion nevykrojovátek,
a dám to na pečící papír a do trouby. 220 stupňů, tak to musím přidat teda. Párkrát prohnízt a potom to v podstatě skoro jako pizzu možná vytlačte do cca 2 cm šířky a vykrojujte. Dala jsem to skleničkou, vypadá to teda úplně nádherně, tahle poslední samozřejmě ze zbytků, není úplně ze skleničkou vyřezená, ale teďka na 12 až 15 minut do trouby nechat hezky upéct na těch 220 stupňů a se na to zadává. Snad se to podaří. Držím palce. Triadia, po 12 nebo 13 možná minutách jsem to radši vyndala, protože už to začalo být. Teď se mi trošku nepovedl, koukám, že nebyl vůbec 2 cm. Děláš náčku za krk. Ne, nemůžeš. Tady to je jinak rozkrojený skon s pořádnou porcí šlehačky, prostě tě banán a takhle hezký prek sovička. Tentokrát větší množství banánů, protože sladoučky, dobroučky, jahůdka je ještě zatím taková kyselá. A podcukrovala jsem to trochu moučky je cukru. Chutná ti to? Jo. Škoda, že se mi to nezaměřilo. Jenom ukazuje, jak jsi mojší kulka. Dneska zkouším dělat jinou variantu z konů. Zase použila jsem stejný základ toho těsta, slaný s buttermilkem, takže s pomáslím, ano. A teďka do toho ještě přistrouhávám cheddar, potom petržel a ještě tam je teda pepř navíc oproti tomu předchozímu, protože to budu dělat na slano celý. Tyjo, teďka koukáme, že nám normálně vykvetla tylancie. Jsem nevěděl, že kvetou. Já teda taky ne, jako vůbec jsem to nečekala. A hlavně jsem si říkala, sakra, co to je na tom? Jsem si po ní myslela, že to kočka rozkusala do takového stavu. Za parazit. No právě co na to spadlo, jsem si říkala. A potom koukám, tyhle, to je jak vítek. Takže nám tady keto kytky a pak, že zabijím. Ty nás ještě vůbec nevítáš. My byli vyzvednout pár věcí. BRCčko a zastavili jsme se teda rovnou i v Globusu. A ve výprodeji tam byla tahle modrá barva. Já jsem sice chtěla původně růžovou, ale tak jako modrá taky asi nebude úplně zlá. Říkám si, že přece jenom, když už mám tak dlouhý vlasy a stejně mám v plánu, že si to co nejdřív odstřihnu, tak zase pobarvím a uvidíme, co z toho bude. Každopádně trošku mě děsí, že tahle ta barva se teda vymývá do zelený. Kde to je vidět? Jo, tady nahoře se to vymývá do zelený. Což není úplně to, co bych si přála, ale uvidíme. Když je fakt, že poslední dobou jdu spíš taky přírodní barvy, jako oranžový a zelený a takový jako víc uklidněný barvy, ale tak uvidíme. Tyjo, ještě do tohoto sluníčko. Každopádně vzhledem k tomu, že PlayStation České v dubnu vyhlásil soutěž o množství trofejí, jako pro trophy huntry, kdy bronzový mají jeden bod, stříbrný mají 3 body, zlatý 5 a platinový 10, jestli se nemýlím. A to konkrétně u exkluzivních PlayStationských her, kdy pár z nich už jsem teda měla dohraný na platinu, takže ty jsou úplně z obliga, ale je jich tam několik, který jsem stejně měla v plánu někdy v budoucnu hrát, jenom jsem se k tomu nedostala. A třeba teď dojíždíme Until Dawn, já ještě jedu Ratchet & Clank, a potom je tam všechny možný Uncharted, to si máme na starosti Honza. A já si nevím, jestli se dostanu přes toho Ratcheta někam na nějaký další, ale v podstatě všechny ty hry, buď je teda už mám teda dohraný, nebo je vlastním aspoň, až na 2. Což jsem napravila, pořídila jsem si kvůli tomu Gran Turismo a Killzone Shadowfall, jo, takže jenom abych zvýšila naše šance. Nevím teda, jestli se nám to podaří, protože zase přece jenom tolik času na hraní nemáme. Na druhou stranu, většina Trophy Hunterů si myslím, že tady ty hry už má dohraný, takže nějaká ta šance tam je. Navíc prostě stejně hrajeme jako my dva na jednom účtu. Takže je šance, že prostě když je jeden úplně odvařený a už nechce hrát, tak prostě nastoupí druhý. A hlavně ty hry byly v JRCčku za krásný prachy, teďka ve velikonoční prodeji, za 250 korun jeden kus. No ale samozřejmě tam neměli v akci jenom PlayStationové hry. Takže jsem neodolala a pořídila si i 3 kousky na Switch. První je Super Mario 3D All Stars. Pak jsem pořídila H10, což sice není úplně exkluzivka pro Switch, ale na PlayStation si ji nezahrajete a měla by to být jedna z nejlepších her minulého roku. A v neposlední řadě Super Mario Origami King, na kterou jsem slintala už pěkně dlouhou dobu. A ty hry na Switchi jsou přece jenom trošku dražší, 1500 a 1600 většinou za exkluzivní titul, takže jsem ráda, že zase to bylo teďka v té velikonoční akci, stalo to necelou 1000 právě a je to super. A teďka jdeme zabít posledních pár přeživších Until Dawnu, aby tam konečně skočila ta platina, když uznávám, že nejvíc jí vydržel Honza. Udělali jsme si takovou přehlednou tabulku, trophy hunterskou na duben, kdy jsme teda smazali naše původní plány, co tam byly, a teďka tady jsou jenom trofeje. Každopádně teda Trophy Hunt, Han, Kač,
Je krásný to gepi, to jsem malovala já. Každopádně, bronzová, stříbrná, zlatá a platinová. Počty na levé straně je Honza, protože ten se nejvíc teďka zavděčil na udělání té nejjednodušší, tam co tam je, Until Dawn. A já vedle jedu Ratcheta a Clanka. A to je teda zatím sama jenom bronzová. Jedna ta stříbrná, to jsem mu sebrala z Until Dawnu. Každopádně, bodově je na tom lépe on momentálně, 56, já mám 11, uvidíme no. On už se teďka strašně předpřipravil na další trofej z God of War. Tak God of War tý trojky, teda tý remasterovaný, tak jsem zvědavá teda, jestli budu mít šanci. Ale posouváme se docela.